Tak, čau. Minule nám to překazila časová možnost videa, takže jsme tu zpátky. Skončili jsme tadyhle u té přehrady. A já jsem si tady vzala vacíka, protože líp zaměřuje vácmu a ještě vám ukážu, ještě si zopakujeme na mapě, jsme tady. No, tady máme letiště a tadyhle nahoře tady ta přehrada. Tak a říkala jsem, že máme dvě možnosti. První možnost je, že se probijeme mutantama. Všem, jestli tady někdo nebyl před námi, třeba už byl vytřískaný. A když se vám nechce bojovat s mutantama, tak je potřeba tu tady se skákat dolů a tamhle tady zase vylíz nahoru. Tak. Si kleknem. Já se asi přepnu. A jo, ono to vypadá, že nám je tady asi někdo fakt vybil. No, tak někdo tam přece jenom je. A tamhle máme taky nějakýho. Si počkáme. Tak je po něm. Máme daleko. Tak mi se nás chvál na slov hajzl. No a my jsme žízniví, tak to asi nebudeme mít moc velký damage, takže si tady vypijeme čajíček. Ten už se nám... A čepíček. Teda nahoru. Já doufám, že jsme to vytřískali, že za náma nějaký nepůjde. A jo, ještě tam je. Já se vám pohnu, tak. Já si to vylutuju. Myslím, taky někdo střílí, no, to nevadí. Tak, a my se dáme tady furt dál po cestě. A tadyhle, když už vybíháme pomalu na ten horizont, vybíháme na ten horizont, tak tady už by mělo být to místo náhodného setkání. A máme tady mrtvolku, no. Co máme tady? Dopis. A tak se ho vylutujeme. Takže to bylo taky poslední místečko. Já si ještě kouknu na mapu, jestli si na nějaký nerozpomenu, který třeba moc nepoužívám, ale já si myslím, že jsem vyčerpala všechno, co mám v hlavě. Samozřejmě existují, jako tadyhle v té nové oblasti jsou taky nějaký místa, ale tadyhle by snad mělo být, myslím, že v této zatáčce. Ale tam jsou to prostě strašné dálky, protože tam ty spawnovací místa jsou hrozně rozházený a moc tam nechodím. Každopádně existují mapy, dají se najít na Google, vygooglíte si, kde jsou zaznamenaný ty random míst, takže si můžete do hlavy dát třeba nějaký úplně jiný, prozkoumat si to, najít kde, co a třeba si uděláte nějaký svůj okruh. Každopádně je to takový dobrý jako zabíječ času ve Falloutu, když zrovna chcete hrát a nevíte úplně přesně co, tak si třeba oběhnout random meety, no, potkat tam nějaký postavičky, nějaký enemy, říkám, jo, zrovna jsme neměli štěstí v těch našich videích, ale když potkáte raidera, dáte mu munici, tak vám zvýší reputaci u raiderů, když potkáte settlera, zvýší vám reputaci u settlerů, což teda settlery jsme potkali, ale já už mám maximálku u nich, takže mě už nic nepřidali. A hlavně bacha na takový ty šípsvoče, ty se nedají vzít do kempu, Ouga nejde vzít do kempu, co jsem to ještě říkala, Blue Debil a samozřejmě Scorch Beasty, že jo, no, tak. Takže to je všechno o místech náhodného setkání, takže díky za pozornost a dívejte Fallout a čau.